Čau lidi, já jsem Granusko a v tomhle videu si zase zahraju Battle Royale ve Fortniteu, takže můžete dát like a odběr a jdeme na video. Já už tady padám, tady na ten ostrov, ještě jsem tam nebyl, nemám to tam objevený, jak vidíte na mapě. A tak mě napadlo, že prostě bych tuhle hru chtěl zkusit objevit všechny zbývající lokace, kterých teď je vidíte. Ale ani nevím, jestli je to loot, a měl jsem sem podat týpka. Jo, je to týpek. Okej, zatím jsem se ani jednou netrefil, on se netrefil zbraní ani jednou. Tím jsem mu dal já víc hitů. Dal jeden, okej, dva. Jeho fakt dal. Jo, měl reálně šedou pampu. Okej, to je dobrý. No, tady jsou ještě houbečky, ty si taky vezmu. A chybí mi už málo lokací, takže možná by se mi to mohlo povést, ale nevím. Teď tuhle hru už asi nic neobjevím. Tady na ty krajní už nepůjdu. Sem bych mohl podle toho, jak vyjde střed. A sem taky podle toho, jak vyjde střed. Tady to ale neznám. Takový pocit, že na té mapě možná byly i dvě střelby a jedna mohla být a tuď. Doufám, že tady není žádný bot, boss. Mám boss, to nebude. A jo, bude. Tohle má bose. Tím pádem tu nechci nic dělat. I tím pádem jdu pryč. Protože mám jenom dvě broky. Vezmu auto a prostě jedu směrem na střed mapy a někoho třeba cestou potkám. Doufám, že je nějaký. Ok, tak benzínky. Koupil jsem si tady Big Shield. Nějak zvlášť jako nepotřebuju, ale tak Big Shield se vždycky hodí, že jo. Ještě se kouknu, jestli by to nemohlo být nějaký AR-ko. Okay, tady je to vyloučený, no. Tak to nic moc teda. Slyším auto. Jo, tak to byla motorka. Jel má sny. Ani nevzal tu, mně nedošlo, že mám tu spamovací tuhle. Okej, nevadí, já stejně jsem hrál. Asi vyhodím tu auto shotgunu, když jako taky je dobrá, no. Ale pompu mám prostě asi radši. Tady to vypadá vyloučeně, já slyším, nebo neslyším, ale vidím střelbu. Odkud to bylo od někud tady. Nevím, zatím jsem nepotkal moc lidí, nic se tu neděje, padl jsem úplně na okolí mapy. Ok, někdo tu je teda, kde? Obrovkéři. Není, kde je? Radši zůstanu v autě, než zjistím na to, odkud to je. Ok, teď jsem ještě spadl úplně dolů, ale netuším, kde je. Tam to je už tě vidět. Nikolo. Jenže já nevím, co se tady, on bude mít high ground. To prostě, no aha, tak budu muset. Běžím rychle, doufám, že nic netrefí v běhu. Ok, no tak tohle jsem zahal špatně, ale tohle nechápu, že jsem dal teda. Ok, ok, ok. Tohle není vůbec dobrý. Jsem ho nemohl trefit. Jo, ten druhý Big Shield by se vážně teď hodil. Ale nevzal jsem ho. On tu vlastně ho měl takový. Tak to je dobrý. Tady je týpek. Přebijím pampu. Jako vážně teď. Okay, ale tak ten se vůbec nemůže trefit. Ok, já jsem ho chtěl na místě. Proč je tolik lidí? A proč mám snipu na blízko? Hej. Nic se laglo, já jsem vůbec mohl zaměřit, ok, nevadí, no. Teda tý lokaci vůbec nevím, že tu je. A připomíná mi tu lokaci s tím tigrbosem. A byla tu kamera, takže doufám, že tu není boss, jako prostě nějaký, nevím. Ale nelíbí se mi tady v té lokaci, jakože vůbec. Tady se střílí. Nevím, jestli někdo jde po mně, nebo tady je někdo. Ok, no tak super.
Jinak tady si úplně už nic nechci. Tady je fakt hodně střel ze všech možných stran. Já nemůžu přijít na to, odkud to je přesně. Tak mě někdo střílí. Nevím odkud. Tam odkud. Tady v té lokaci jsem strávil fakt dlouho. Už je nás to jenom 55. A je měho té lokaci vůbec nevědět. Reálně neubral jsem se právě tím, že jsem nepostavil podlahu. Navíc jsem se jenom vyhodil medkit. Kde je týpolik? Ok, nice. To byl jednoduchý. Je tady něco zatím vodopádem, já jsem tady nikdy nebyl. To jsem dostatný vody. Škoda, to se musí dostat. Obsazuju tady tohle, tam tím směrem je střelba někde. Nevím, ale kde. Ok, rád, to nebudu zatím řešit. A je tady fíjíte. Jak to jsem ubral? Ok, no tak tohle se mi vážně nepovedlo. Asi bych se mohl objevit nějaký tady ty lokace, ale už se mi fakt nechce, takže šel bych padat někam normálně. Tady teď asi bude dost lidí, ale nevadí, zkusím to. Je tam jeden klik les. Reálně to trošku dřív než já musím rychle vylézt. Hej, proč se tak seká? Jsem se nepadl. Já jsem to vzít druhým vchodem, určitě. On někdo už šel tím druhým vchodem. Když tam naběhnu, pozbírám zbraně a dám ho. Toť my se má. Oni se jako dali navzájem. OK. Tak to mi dost lehčuje práci. Mohlo by se mi to třeba přestat tolik sekat. Ok, nice. To byl jednoduchý. Ten další týpek. Já jsem říkal, že tady bude dost lidí, ale nečekal jsem, že budou chodit tak postupně. Teď bych se vydal tady na tu farmu. Doufám, že už tam někdo dal toho bose. A já si tam třeba budu moct zlepšit věci, nebo třeba i zabít toho týpka, co má ten medaikon, to by se taky hodilo. První se ale rozbiju tady ten kamion. Nebo spíš cisternu teda. Nebo bych fakt rád, aby se mi to přestalo lagovat. Ale je tady lama, ok. Fajíte nějaký. Jsem zapadl dolů, dole nemůžu být, tohle je špatný. Já jsem spadl dolů. Já potřebuji teď. Nejhorší na tom je, že ten typ byl fakt špatný, že já byl taky špatný. A on je tu další, já mám, nejsem dohýlovaný a nemám nabito, nemám nic. A nejhorší byl další. Tohle je teda všechno z tohohle videa, doufám, že se vám líbilo. Lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte a vidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.